Chlape. James, obuď sa, meškáme do práce. Co je? Rýchlo. Dúfam, že šéf zase nebude nasraný. Čo, Markusi, co je? Rýchlo. Zaspali sme, poď, rýchlo. Ježiš. Jakže jsme zaspali? No, vieš, ako včera, keď sme boli v tom bare, tak sme to asi trochu prehnali. Jo. Já si to moc nepamatuju, takže nevím. Ja, hej. Dobrý den, šefe. Dobrý deň. Dobrý den. Promiňte, že jsme zaspali. Prepačte. To nevadí, ale dneska ráno to byl nějaký chlap a udělal si zakázku 200 stromů do tohohle měsíce, musíte to nějak stihnout, dávám o 10% vyšší plat a ještě k tomu vám dám jako prostě normální prémie. Jo, ďakujeme. Ale musíte to stihnout. Do měsíce, dobře. Tady máte sekiry, nové jsem nabrusil dneska u kováře. Dobře. Tak jo, promiň, Markusi. Nevadí. Som si všimol, že ty si mi už zobral, ale nevadí. Jo a ještě jsem vám kopl koně, protože to trošku dál. Stromy už tady nejsou, takže sem tam musíte zajít. Kone? Ano, Ale koně. ja neviem jazdiť na koňovi. Já taky ne. No tak se to naučíte. Jo a Viažeš mi ho? když hodíte jablka, Jo. tady jsem vám nazbíral celý koš. Tak Dobre, prostě vás budu poslouchat na slova. to je dobré. Ďakujeme. Tak jo, tak jdem. Myslím, Děkuji. no A co, kde to a já je s- šéfe? Jo. To by mňa zaujímalo. Já vám to ukážu. Tady hned za tím kopcem. Dobře. Tak jdem. Tak večer tady. A toto tu je asi už ten les. Jo, měl by být. No asi ne, tak. Co? Neviem. Však aspoň bude mať to drevo. Jo. A vyzerá to tu celkom pekne. Jo. Žiadny sneh. Ale to je docela pěkně. Hodně A je tu teplejšie. Tak jo, jdem to pokácet. Já si beru tenhle strom. Dá to chvilku zabrat. Tak jdeme na to. No, ja si myslím, že je to všetko naložené, veď máme predpracované na ďalší deň, či? Jo, je to dobré. Nechali by sme to na zajtra, ku No, večeru, zítra keď sme to šli. naložíme a je to. No. Dobre, Dobrý den, kontrola vozu. dobrý. My jsme něco provedli? Vy ne, ale můžete. Jenom se tady podívám. A čo hľadáte konkrétne? Počkejte, chvilku. Zase to, že to je v pohodě. Hej, on sa mi ten chlap nejak nezdá. Hledá se bandita, zabil již 7 lidí za tento týden, takže je to fakt jakože... Zabijí vždycky večer, jednoho večer vždycky, jeden člověk večer. No, ale my nikoho neschovávame, vážne. Takže můžete prosím nás odejít. Áno? Proč mě tak chcete, aby jsem šel pryč? Že byste toho tady někde schovávali? Ne, protože Kľudne sa pozrite, môžem vám, no tú kladu asi nezdvihnem, bol to dosť ťažké ju tam naložiť, pomáhali pritom aj kone. musíme odvízt náklad do práce. Nemáme čas, jsme slušně pracující lidé. Dobře, v pohodě, nasledanou. Naschle. Nezdal se mi ten chlap, ale jako... Ani mne. Dobře, kašlem na to, jedem. Poď. Tak. Ťahajte. Hotové. Šéfe, máme to. Kdo ste? Já jsem exekutor a zavírám to tady navždy. Prečo? Váš, předpokládám šéf, dneska Ano. ráno opustil tady tuhle zemi. A kam šiel? Šel do nebe. Možná, Počkej, jak to myslíte, jako on umřel? spíš do pekla. Ne, dneska ráno ho na nařízení pana starosty tady tohle větrného žlebu byl popraven za neplacení účtu. Ježiš. Uh, Počkej, kdo nám zaplatí práci od dneska, co jsme udělali? Nikdo, ale říkal, že mám dát tady tohle, pokud tady přijdu 2 lidi, co se budou ptát. No. Jo. Dáš mi polku? Jo, doma. Dobre. Jo, Tak. a já tady končím Dobre. A, tenhle dům budeš tak a nezdedí to niekto? Nebude to tu pokračovať? Ne, nebude. Dobre, ideš ku mne na drink? Asi budu muset. Poď. No poď. Do prdele. Co pak se děje? Nič. Poď hore. Čo si dáš? Sadni si. Dáš si, počkaj, idem dole, zakričím ti, čo mám. Dobře. Dáš si sodu, vodku, džus.
fotku. Dobré. Já si dám Fernet. Máš to tu hezky udělaný. Ďakujem. Dobrá. Tak na zdraví. Dobré, na zdravě.